Tam u dnešního dokumentu. A tentokrát tady máme Bobra obecného, tam ho vidíme. A Denní po našeho kameramanovi. A dejte po nás! Dejte po nás! Rychle, běž! Vidíte, můžeme vidět, jak si ohryzl ten klacek. Krásně vyvedená práce. Normálně krásně. Reporter Štěpán. Bacha tam je. A tam je náš zvukač Filip, tam na tom kole. A tam vzadu někde Tam je být Pavel. Ano, Pavel. Tam můžeme Tam sedí v domečku. vidět, jak si bere svůj dopravní prostředek Bobr. A na skateboarda. Počkej, já nemůžu jít opravdu. opatrně. To není tak agresivní. Thank you.